Tak já vám ukážu, proč jsme použili předpínaný beton v obchodní galerii. Tady vidíte krásný BIM propracovaný model a jak z něho vzniklo vlastně aktuální stav. Tak se pojďme podívat, proč jsme předpjatý beton použili a trochu vám nastíním, jak jsme vlastně v tom objektu to navrhli. Předpjatý beton byl primárně použitý proto, že klient požadoval, ať se v té obchodní galerii dobře parkuje. To znamená, chce mít velké parkovací místa nebo minimálně minimum sloupů, aby ti lidi chtěli do té galerie jezdit, aby chtěli tam parkovat, aby tam chtěli nakupovat. Na začátku bylo vlastně schéma pro architekta, kde se řešilo osové schéma a na základě toho nějaké předpokládané velikosti průvlaků, tloušky desky a z toho vycházelo, to si teda dělal architekt sám, počet parkovacích míst a celková velikost objektu. Parkovací místa byly normové 2,5 na 5 metrů. To schéma je jenom jako ilustrativní, ale podstatný je to číslo, nebo ten celkový počet parkovacích míst v objektu. To byla varianta 1, varianta 2 už s dodatečným předpětí na 10,5 metru a parkovacích míst je výrazně více. Pro tu finální variantu, to znamená rozpětí, v kterém bylo dodatečně předpínáno, je 12,75 a výsledný počet parkovacích míst je 106 pro tuto variantu. Obrázky jsou jenom ilustrativní. V tom konceptu se vlastně klient ptal, kolik mě to předpětí, když už ho tam budu dávat, bude stát. Tak jsme dělali porovnání na základě tady těch předpokládaných velikostí průvlaků a sloupů a počty sloupů při větším počtu nebo při větším rozpětí je méně sloupů a tím pádem méně pilot a tak dál. Tak zde vidíme jakoby směrné ceny, z kterých jsme vycházeli za jeden kubík a za váhu výstuže. Cena za předpětí je za jedno lano, ale je to cena, kterou jsme si tak nějak jako, no, odhadli. Reálná cena za předpětí v tomto objektu nebyla 8, ale něco přes 5 milionů, takže jsme byli jako, trochu jsme byli nad. A reálná cena, za kterou se teda ten monolit postavil, je 61 milionů, ale a je vidět, že ta varianta C, která se udělala, je nejdražší a my jsme, a klient to věděl, ale i tak to chtěl a není to takový, řekněme, rozdíl vůči tomu jako klasickému monolitu. To, co tady vlastně chybí v našem předběžném výpočtu, je cena za dilatační trny, za smykový lišty, za bílou vanu a tak dál. Pak určitě se můžete ptát, proč jsme nepoužili prefu, nebo proč jsme nepoužili prefabrikáty. Důvod je jasný, výška objektu. Při dodatečném předpětí, to znamená při této konstelaci výška průvlaku, šířka průvlaku v nadzemním a podzemním podlaží, tak vychází výška objektu zhruba s atikou 15 metrů a na odstupovou vzdálenost to tak jako akorát vychází. A v případě, že použijeme prefu, tak už ta odstupová vzdálenost prostě nevychází a prefa použít nejde. Jak teda jsme předpínali a jak jsme to celé udělali? Určitě neodmyslitelný jako parametr pro předpjaté betony jsou určitě kvalitní betony a kvalitní ocel a kvalitní materiály obecně. Abych představil trošku tu galerii. Suterén je celé jsou parkovací plochy, navazuje to na městskou část, ale to není podstatné. Tak to vypadá dispozice, tak to už vypadá vlastně stavební jáma. Je to s použitím štětovnic, protože se zakládalo pod hladinou spodní vody na pilotách. Tak to vypadá přízemí. Užitné zatížení bylo uvažováno 10 kg na metr čtvereční. To byl požadavek vlastně nájemců, což byla, tuším, byla a měli striktně dané požadavky, které chtějí, aby bylo dodrženo.
Tak to vypadá vlastně detail u schodiště. A narazili jsme tam na jeden takový oříšek, řekněme, kdy stěna v přízemí musí vynášet průvlak suterénního stropu. Použili jsme ideu statiku, abychom tento průvlak vynesli touto stěnou přes dva sloupy. Tady v tomto vlastně obrázku je vidět ten ozub, na kterém visí průvlak, a zde je vidět napětí, které je vlastně tahové a postupně přechází do tlaku, kde už ten prut jakoby není využitý, a zase koncentrace napětí v tlaku nad sloupem. V druhém nadzemním podlaží je užitné zatěžení 7,5, klasické obchody. Tak to vypadá fotka z realizace. Možná se divíte, proč ten sloup je kloubový. Tak hlavním důvodem bylo, aby sloupy byly co nejmenší, aby byly co největší obchodní plochy. To znamená, kloubové sloupy byly veškeré uvnitř a vetknuté sloupy byly krajní plus jádro, a to nám tvořilo vlastně nebo zajišťovalo stužení objektu. Třetí nadzemní podlaží, hotel, nějaká restaurace a bowling, to je samostatná část, tam byly tlustší sloupy, tlustší průvlaky, tlustší deska, ale to je napodrobněji. Tak to vypadá vlastně obchodní galerie před Vánoci loňského roku až po to třetí nadzemní podlaží. Na střeše jsou zařízení vzduchotechniky, v budoucnu tam u vás se uvažuje s nějakými možná výřivkami, ale to už je. Tak to vypadá aktuálně fotka asi z minulého týdne a za měsíc zhruba se bude kolaudovat. A něco k předpětí určitě všichni znáte. První fáze stále plus předpětí, předpoklad po 28 dnech napínání. V druhé fázi ostatní stále užitné aplikace po 50 dnech. Tak to vypadají ztráty předpětí po zakotvení, po dlouhodobých ztrátách. Tak to je vlastně vidět jeden z průvlaků, který jsem si vybral jako ukázkový. Je použito vždy 4 kanálky v každém průvlaku a liší se to počtem kabelů buď 4 nebo 5 podle vnitřních sil, podle namáhání. Byť objekt vypadá trošku jako krabice, tak každý průvlak je namáhán jinak. Je to dané těmi otvory, těmi pasážovými světlíky, výtahy, dilatační spárou a tak dál. Tak to vypadá trasa podrobná pro ten vybraný průvlak. Vlastně na stavbu šlo, aby po metru ta stavba viděla, kam má ten kabel přesně umístit, aby tam byly ty očekávané vnitřní síly, které my potřebujeme. Samozřejmě proběhla kontrola prodloužení vypočteného a skutečného a je vidět odchylka, že je do 5%. Tak to vlastně je příčný řez průvlaku, to znamená otevřený spodní třmínek, a mezi tím jsou tři vysoké třmínky, a mezi které se naskládaly 4 lanové kabely. Tak to vypadá průřez nad podporou. Je to vlastně obdobné, jenom se mění poloha kabelu. Byly použité ploché kabely od firmy VSL buď se 4 anebo s 5 lany. Materiály. Na desku a na průvlaky 35-45 beton, na sloupy v suterénu a v přízemí 50-60, aby bylo docíleno co jak nejmenší velikosti průřezu, aby bylo to pohodlné, požadované parkování. Určitě je potřeba poděkovat architektovi stavby, který se na tom podílel, dodavateli Beton Construct. Zapomněl jsem tedy na VSL, kteří napínali kabely, a určitě bez použitého softwaru by to nebylo možné. Děkuju.